že jedno z nejúspěšnějších čísel showbiznisu našich německých sousedů. Salut Salon. Večer. My jsme poprosili tady dvě dámy se Salut Salon, Angeliku Bachmann a Iris Siegfried, na pár slov taky, protože je příležitost si pohovořit v němčině, v čemž nepomůže Kateřina Coufalová. Dobrý večer, dámy, guten Abend. Guten Abend. Viděla jste to? Viděla jste to? Viděla jsem to. Nejenom, jestli jste si všimla. Já bych se chtěla zeptat, dámy mají, jak jsem koukal, klasický hudební vzdělání? Wie ich gesehen habe, Sie haben eine klassische musikalische Ausbildung, ist das so? Ja. A jak jste dostali tenhle nápad dělat takovouhle show? Und wie sind Sie eigentlich zu der Idee gekommen, so eine Performance vorzubringen? Wir haben schon immer mit Musik gespielt und versucht, mit der Musik sozusagen spielerisch umzugehen. In der Musik steckt viel Spielerisches und das macht uns Spaß. Vždycky jsme se snažili o to. Máme eine kleine Pause. Ha, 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 ha
Jetzt wir haben 15 Minuten frei. Ja. Nezapomněla jste to mezi tím? Zvládnu dřív než za 15 minut. Ne, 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 to jo, tak prosím, tak jenom mě zajímá, co dámy říkali. I když to tuším. Abych to nebyla zbytečná. Ne, nebojte se, nebojte se. Vždycky jsme se s hudbou rádi hráli a bylo i naším cílem, abychom do hudby vnesli hravé prvky. No ale vy to děláte asi řadu let, jak jsem čet, kolik let? Sie machen das aber seit Jahren, ne? Seit wie vielen Jahren wird man sich der Musik? Wir beide spielen zusammen schon seit 32 Jahren. My dvě hrajeme dohromady už 32 let. Dohromady. Ich glaube, wir brauchen gar keine Übersetzung. Dámy se domnívají, že žádného tlumočníka nepotřebujete, pane Krause. No, tady hraju já. Ne, ne, ne. Ne, tak já umím jenom číslovky. Aber ich verstehe ihn nicht. Číslovky, to je z doby, kdy jsme studovali kurz marky. Herr Kraus, verstehe sich. Herr Kraus versteht sich gut in den Numeralien, in den Zeiten, als man die D-Mark in tschechische Kronen umrechnen musste. Also aus dieser Zeit erinnert sich gut auf die Numeralien. Also deswegen versteht Co říkají se. Dámy tomu, že marka padla, koruna zůstala? Wie ist eigentlich eure Einstellung dazu, dass die Marke gefallen ist, vollkommen ausgelöscht ist und die Krone geblieben ist? Haben wir gerade heute gesagt, wie unpraktisch das ist. Právě dnes jsme konstatovali, jak je to nepraktické. Je to nepraktické. No ale vy jste dámy čtyři dohromady. Sie sind aber zu viert, ne, in dem Ensemble. A pocházíte každá z jiné části Německa, nebo všechny ze stejný? Und Sie stammen von der gleichen Stadt, oder ist das unterschiedlich? Wir kommen alle aus Hamburg. Všechny jsme z Hamburgu. Norddichter. Ze severu. No a... Což je? Ze severu. Ze severu, no to jste hodná, že jste mi to hodila. Dělám, co můžu. Já vím. No a jestli už někdy vystupovali v Česku? Treten Sie in Tschechien zum ersten Mal auf? Nee, wir waren schon in Prag auch und haben auch schon hier gespielt. Nee, už jsme byli v Praze, už jsme tady hráli. Wir haben gerade heute wieder festgestellt, wie wahnsinnig nett alle Menschen hier sind. Wirklich wahr. A právě dneska musíme konstatovat, jak velmi milí jsou lidé tady. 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 Ich meinte nicht, ich meinte alle. Paní Bachmann říká doslovně, že nemyslí tady, ale jako všeobecně. To mě mrzí, já myslel tady. Das tut Herrn Kraus wirklich sehr leid, dass nicht die Menschen hier besonders angenehm sind, sondern im Allgemeinen. Tady jsou lidé z nejmilejší. Hier im Theater sind wirklich die Besten. Ja, wir kennen uns ja noch nicht so lange. Das ist objektivisch. Das ist objektiv, wirklich. Objektiv, já jsem řekl objektivisch. Objektivisch není. No, to je nějaký švábský, ne? Objektivisch ist im schwäbischen Dialekt. Jo, ale když přijedou do Česka, co si tak tady dají? Třeba k jídlu nebo k pití, je něco? Wenn Sie hierher kommen, was ist, was Sie gerne trinken oder essen? Was ist das, was Sie gerne im Restaurant bestellen? Nebo vůbec jest. Keine Gelegenheit. My jsme ještě neměli příležitost si něco objednávat. No, ne, ale tak, když aber wir trinken grundsätzlich gerne Champagner. Rádi si dáme šampaňské. Jo? V zásadě. Kde? Hů. Ne, ale oni, pokud vím, tak jeli na dlouhý turné taky? Sie machen sehr lange Tourneereise, nicht wahr? Sie verreisen für eine sehr lange Zeit normalerweise. Ja, wir sind international, halt no, sehr viel unterwegs, Zeit, überall ja. Und... Co z toho po celém světě? Já to sám zbl, já jsem tak zvyklý to překládat, ne, že... Ne, promiňte. Já se fakt připadám úplně trapně, pane Krause, vedle vás. Já jsem to chtěl nepřeložit, no. Protože já když zaslechnu slovo, kterýmu rozumím, tak tě úplně rozjem. Herr Kraus freut sich über seine internationalen Kenntnisse der Fremdwörter. No. Deswegen übersetze alleine, ne? No. Angelika Bachmann, Erich Siegfried. Tohle si chci ještě užít. Dostal jsem CDčko, jste viděli, a teď dávejte pozor. Danke schön. Salut celon a dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.
dneska mám tady slušnou sbírku. Wunderschön, oder? Wunderschön, wunderbar, wunderbar. Aber das ist schon ein Weihnachtsgeschenk. Weihnachtsgeschenk, no? Dárek vánoční, že to je.